Na Šrámkově statku v Pileticích se v neděli 6. března konal tradiční masopust. Dvorek ožil venkovním trhem s nabídkou masopustních dobrot, prodejem zabíjačkových pochutin a především obchůzkami masopustních maškar. To nejhlavnější je, že ukazujeme staré lidové zvyky, přibližujeme těm návštěvníkům stará řemesla, včetně tedy toho řeznického, takže ukazujeme, jak se pravá zabíjačka tedy dělala. Máme tady odborníky. Kroupy, vítáme kroupy, dáme plnění, cůl, pev, variant. Světnička v Roubence patřila tradiční královéhradecké masopustní pochoutce Boží milosti. Které se dávají za odměnu maskám, které chodí při masopustním průvodu, úterý, když je masopustní týden. Pro děti byly připraveny tvořivé dílny nebo loutkové divadlo. V rámci programu měli příchozí příležitost prohlédnout si zimní provoz venkovského statku, ohřát se u kachlových kamen v Roubence a ochutnat tradiční masopustní pokrmy.